Přehlídky animovaných filmů, výstavy a další aktivity. Na toto všechno se můžou těšit návštěvníci akce PAF 2013. Ta odstartovala v Olomouci už včera. Letos už máme 12. ročník, což vlastně 11 ročníků se odehrává v Olomouci a jmenujeme se Přehlídky animovaného filmu. Ale jsme spíše než festivalem animovaného filmu, tak jsme festivalem animace, protože nás mnohem více zajímají ty metody a různé přesahy animace, ať už v rámci kinematografie nebo v rámci vizuálního umění a výtvarného umění. Festival nabídne stejně jako každý rok bohatý program. Na své si tady přijde prakticky každý. Náš program se vlastně sestává z několika takových sekcí hlavních. Jednou z nich jsou Pestrá 50, které pro nás připravil umělec a vlastně sběratel, archivátor Pavel Ryška. Věnovaná druhá taková větší programová sekce Kinetika obrazu, která by zkrátka orientovaná na ten obraz, na jeho strukturu a víc jakoby vizuálně. Ale není to tak, že by to byla nějaká jakoby velmi odborná sekce nebo pro nějaké specifické publikum. Zase je ta problematika spíš uchopena tak, aby mohla být přiblížena právě i širšímu divákovi. My tady s Barborou Trnkovou představujeme na letošním PAFu projekt, který se jmenuje Screensaver Gallery. Screensaver Gallery je vlastně aplikace do počítače, stejně jako spořič obrazovky jakýhokoliv jiného druhu, jen s tím rozdílem, že se v něm vystavují výtvarná díla. Bohatý program je připraven i pro děti. Nejde jenom o samotné projekce, ale také o různé tvůrčí aktivity, jako je například tvorba masek. Letos jsme na dětského diváka mysleli, co nejvíc jsme mohli. Zítra potom od 11 hodin opět tady na Konviktu představí manželé Sanitrákovi vlastně svůj projekt Lesokraj, což je taková interaktivní knížka s čteným slovem pro děti. A v neděli právě bude projekce těch diapohádek na těch diapozitivech dobových z 50. let, které jsem hovořila. Olomouckou prohlídku animovaného filmu podporuje i celá řada renomovaných evropských organizací, jako například Forma Londýn nebo Film Muzeum Vídeň. Podrobnosti o samotném programu najdete například na stránkách www.pifpaf.cz. Letošní prohlídka bude v Konviktu probíhat až do nedělního večera. Marek Vralák, R1 Morava.